Ahoj, divíte to dnešního videa. Teď vám chci sdělit strašnou věc. Už jsem asi jenom na půl nebo na tři čtvrtě hodiny. Prostě bývalý žák čtvrtý A. Nebo žák čtvrtý A, nebo prostě žák čtvrtý A, který měl teď 2 měsíce prázdniny. Třeba za půl hodiny nebo za 3/4 si budu říkat páťák. Je to tak, lidi, dneska jdu do 5. třídy, je 3. září 2018. A my se musíme nasnídat, vysprchovat, vyčistit zuby a oblíct. A toho všechno máme stihnout za půl hodiny. A jdeme se nasnídat. K snídaní mám tohle. A lidi, nejdřív se vysprchujeme. Je to lepší, protože snídat budeme po sprchování. Ale myslel jsem, že teda si v koupelně odbydeme chvilku. Nebo celou jako dobu i s čištěním zubů. Takže koukejte, tento kouzlo. Ručník si přehodíme. Ještě ne, ještě tam není. Hop. A to se lidi nic nestalo, naštěstí. To jsme nikoho nezabili. Ukažte ty vlasy. Já jsem si je včera myl. A lidi, já si dojdu na záchod, takže počkejte. Takže lidi, vykoupeme se, protože jdeme dneska do té školy poprvé, takže by se hodilo být trošku upravený. Takže poprvé a naposled lidi, na začátku školního roku a na konci školního roku byste měli být upraveni. Takže na začátku, kdy jdete do školy poprvé na chvilku, tak to byste si měli vzít něco dobrýho. Teda to nemusíte, ale měli byste být trošku to, víte co, upravený. A když jdete na konec školního roku, což je na vysvědčení, tak musíte být úplně upravený. Vemte si nějakou košili nebo něco, ale já to nebudu prodlužovat, já se vysprchuju a pak se uvidíme. Tak lidi, my jdeme jíst tu snídaní. Já si vás teda stopnu. A pak se vám ozvu, až ji dojím. Lidi, dojedli jsme to skoro. A teď si vyčistíme zuby! Tak, uvidíme se, asi ty zuby začnu čistit. Tak lidi, začínáme si čistit zuby. Tohle je lidi celkem krátký speciál, jak vidíte na čase. Je to krátký. No jo, to se nedivím, že to je krátký. To ještě bude krátký. Začínáme. Tak já se já stopnu. Tak lidi, super. Zatím jsme to všechno zvládli. Na jedničku. Tak už nám zbývá jenom uložit kartáček a pastu. A lidi, to není konec. Vememe si peněženku. Potom na odpoledne. Do města. Tak lidi, to je zatím vše, ale ještě to video nekončí, za chvíli se uvidíme. Lidi, pojedeme. Eliášku, ručičku mám. Eliáši! Jedeme do školy! No! Vůbec se netěším. Lidi, už pojedem.
Pojedeme Eliášku do školy. Já budu Páťák. Já budu chodit do 5. A za pár minut. Lidi, do 5. A budu chodit. Asi za čtvrthoďky nějak. Je to lidi hrozný. Ani mě se tomu nechce uvěřit. Máme tam asi čekat na učitelku, nebo nevím. Uvidíme na místě. Tak lidi, už vyrážíme. Je to lidi hrozný. Viď brácha, jak to utíká. Ale budou za chvíli Vánoce naštěstí. Tak se uvidíme na místě. Lidi, jdeme. Já si vás stopnu. A uvidíme se na místě. Tak lidi, čau.